Čau, v dnešním videu vyhrajeme hru podle kola štěstí. Borci, začínám já. A já mám fialovou. OK, já mám fialovou. Teď jde Pepe. No tak Samba. Samba, jo? Samba, ty máš modrou. Asi. Jo, modrou. Máš modrou. A Pepe má zlatou. Pepe máš zlatou. Kámo, to jsem debil, vole. Ale tam ani zlatá žádná není, kámo. Je. A pak půjdeme na ty auta musíme jít. Já nemusím, ty musíš. Ona je za vodou, jak pokažena. To teda musíte, vole, jít se mnou, kámo. Nemusíme. Paťka nepůjde, a já půjdu s tebou. Ty kámo, ty máš nejhorší raritu z nás, jako vole. Kdo? No, Samba. Neletíme. Ne, nejhorší mám já, vole. Ale jako myslím to. Pojď sem. Tam nepůjdem, vole. Chcem. Který si vlastně můžu koupit tu zlatou? Co ty si debil? Na co je velký zboží? Ale ty potřebuješ ten medailon, nebo co to je? Kurva Česka. Tady to není Česka. Já tady líbám zeď, kámo. Pepe, pojď sem, tady je motorka. A potřebuji ale zlatou zbraň, vole. Au, vole. Tady máš mytickou, kámo. Vy tady máte fialové, vole. Jo, teď to já potřebuju. Easy Samba tady. Já Psi. Já mám fialovou. Kámo, proč kupuju 2 pumpy, kámo? Prd. Dej mi to přímo. Hej, kámo, ty mi seber všechny zbraně, kámo. Náboje mi seber všechny. Hej, kup mi big shieldy. No, tady je fialová všechno, vole. A tady je zlatou slíko. Kup mi, vole, shieldy. Já ne, vole, já už nemám coiny. Tady někdo je, borci. Bota, Pati, jdi zabít bota. Kde? Tady je bot. No. Pepe, máš tu granátomet. Pozor, Pepe, zlatou zbraň tam je. Pojď sem na uvnitř. Jo, tak dělej. Jeď pro ní. Počkej. Stůj. Jo, stůj. Pepe, hej, stůj, Samba. Ještě, dejte mi všechny rakety. Já už nemám. Jo, já mám. O, baseballka, oh my god. Tady jsou tam tady kréto. To NPCčko, vole. Hej, borci, nemůžete používat tu, jo? Baseballku. Nech je, vole, nech mi je. Kamo, nech mi je. Ty jsi fakt debil, vole, sama mi vyšel 3 killy. Jo, vyžrál, vole. Jsi fakt hajzl. Co meleš? Dej mi rakety, kamo, já mám 0. Já už nemám. Já ti jdu najít nějakou tu modrou, tu z strajdu. Tak Paťa mi vyžral všechny ty killy. Jo, já když mám 0, kámo, jo? Hej, bida. A jak jsi někoho zabil, ty už máš modré zbraně? Tohle můžu vzít, ne? Co? Kámo, modrá mamutka. Jo. Ona je za Ty vole, střílí já. Knock. Vole,
Vole, už jste mě zase vyžrali, kámo, jste tak geušci. Kámo, dal jsem mu. Dobře, Pepe. Kámo, dalšího jste mi vyžrali, vy jste fakt hajzlo. Bacha, bacha, bacha. Dejte mi rakety. Bacha. Jsou rakety. Kámo, já můžu mít maximálně 15 raket? Co to je za blbost? Nereálně, kámo, já jsem nevěděl, že můžu mít jenom, kámo, jednu 15 raket, vole. Kámo, no, kdyby raket. Posílám si, jestli už Pepe, tady je to auto. Jo, jdem na něho. Dělej. Pepe, na Zabíjejte je, kámo, já nemůžu zabíjet. Pošli si tady granáty. Kam to jede, vole? Kam jdeš ty? Vole, ty granáty. Já budu zabíjet týpky okolo, jo? Dobrá. Kámo, 0 raket, vole. Potřebuješ za sekundy, vole. Tak kámo, vystřelím jednu ránu, kámo, už. Takže to někde, že? Sambe, tady máš big shield. Musím pomoct. Jo, jdu. Chvátám, nemám chvíli klip. Já tam dávno už měl být. Hoši, pozor. A to je bod, vole. Ty vole, můžu to? Ne, ty nemůžeš. Ty máš jen modré. A proč se vzal Pepe, vole? Pepe můžeš i mytické, jo? Jedeme řídit? Tam nechoď. Ty pičo, jak to je vyhodil. Tam medailonek. No, Vole, pozor. 30 crack, borci. Dejte mi rakety, vole. Hej, Dej mi rakety, vole, Sapeka. Tak mi dej, ale. No tak mi dej. Borec má raketom. Je. Jsou tady někde. Paťo. Co je more? Nechci teď. Hoši, vidím. Pozor. Ej, Sambe? Oklí. Kurva, oklí. Mi dal hlavu, kámo. Pepe, pojď mě zvedat, dělej. Pepe, pojď. Proč chodíte na medailon, vole? Kámo, jak je trefil. Zvedej, Pepe. Hej, Pepe. Pepe, ser na stavbu a zvedej mě. Musíme vyhrát, kluci, to vyhrajem. Věřím. Úplně. Kámo, zdráme, vole. Chcem přežít, vole. Nepotřebujeme zabít. My potřebujeme hlavně vyhrát.
nastup, patis. Pepe, vole. Kamo jsem dead, kamo. Jeď, Samba, jeď. Tak vole. To nejede, kámo. To nejede. Jo, tak to o nich. Nech mi je, vole. Chvíje. Ty vole. Kámo, tak ta. Hezčí Samba jako. Tak kámo, ta pistolka je nejlepší zbraň. Rakety mi dej. No. Kopáky tady nemějí, vole. Já už vím, kam možná budu padat. Budeme pro patí. No. Vemte si nějaké healy a běžte pro mě. Ale počkej. Pepe, vole. Hej, co děláte, vole? Jeďte, vole. Zasrané. Ale uklidní se. Ty vole, vůbec si mi nelez na oči, Je to medailon. Je tam medailon, oběť ho! Tak ho oběť, Pepo. A jak mám opět? Třeba vrchem, kámo, kolem zóny. Pepe, já budu. Hej, vemte si charge jack. Hej, Pepe, vem charge jack. Nedávej si ho. Vole. Vůbec mi nelez na oči, vůbec. Kráva jedna pitomá. Končím tady. Ty medailon, co děláš, Samba, vole? Ale on jde do zóny, v klidu, Pepe. Juuu. Hej, kámo. Kámo, ty jsi tak debil, Samba. Hej, to nějak zničili ten? Kámo, mi to ubírá životy. Hej, nekec. Kámo, Pepo, vole. Hej, můžete jet pro mě? Jedu. Hej, tam je něco zlatého, Pepo. Hej, kámo. Hej, vole. Hej, tam je něco zlatého, jsem viděl, Pepe. Pepe, tam bylo něco zlatého. Hej, vem mi jednu zbraň. Hej, Samba, máš tam, Pepe, máš tam snajperku. Ty vole, jo. Hej, vem mi nějakou zbraň, Samba. Co? Vem mi jednu zbraň. Třeba, nevím, něco na dálku. No, vem mi to. Pepe, vole. Poděrem. Jeďte, oprdele. Jeď. Já vám označím, kam běžte. Ale jeď, ale Samba, vole. Kam jsi debil, vole. Ty vole, chcípnu. Kam jsem mohl chcípnout? Kam jsem dead? Já jsem dead, ty jsi plný retard. Mám chcípnout. Kámo, můžete mě zvednout? Dej mi to. Jede zóna, vole. Kámo, ty jsi... Tak Samba, vole. Jeď. Dej mi náboj, dostám do snajpy. Hej, kámo, on prostě střelí náboj, chce náboj do snajpy, vole. Já jsem tam očivit. A kam jdeš? Samba, kam se jdeš? Hej, Tady mám tady check. Dej pojď pomoct. Já podvou. Můžu jen pomoct, vole. Jo, kámo, uklidni se. Ať já mám asi pomoct, Samba. dej si medkit.
No tak dík. Kámo, ty jsi fakt hajzl, dej mi to. Ne, to nemůžeš používat, to je útočná zbraň. To je movement, vole. Ne, to je útočná zbraň, vole. To je movement, kámo. To je útočná zbraň. Vidíš, střílí to, střílí. Movement. To střílí, vole. Ty vole, medailonek. To je movement, vole. Není, baseballka není movement, vole. Kámo, Dej mi tu zbraň. Ej. Dej, kámo. jsi fakt debil sam, vole. Musím je resetnout všichni. Musím je resetnout. Resetnout, jo? Tak ty jsi dobrý. A dej mi tu zbraň, ale. A náboje třeba? Náboje by tu třeba nebyly? Kurva. Já tu zdechnu, vole, tady je cápek. Plave, cápek, plavek, cápe. Cápek plave. Zada. Co to bylo? No zabijte mě, vole. Kámo, já jsem dostal 160, ty vole. Jestli to vyhrát. On má legendární. On měl legendární, vole, auga, kámo. Oj, Pepe, pojď! Čil jsem Pepe, pojď! měl tohle. No co, to nikoho nezajímá, pojď ho zabít! No tak ty jsi dobrý, jako. Zezadu. To je medailonek. Noh, kámo, noh. Potka jedna slabá. Noh, kámo, tak jsem zabil To člověka. říká 300, vole. Kámo, to musíme vyhrát. Prosím. Hej, zabijme toho. Kámo, dostal jsem snipe zleva. Pojďte mě zvednout. Jo, Zvedni mě. Pojďme ho resetnout. Pepe, Samba. Dělej Samba. Kámo, zvedej. Stop it. Kámo. Paťo, musíš mě zvednout znovu. Nemůžu, mám 18 HP. Zvedá tady. Jo, jdem tam, počkej, já se do healu. Patis. Pepe, znám tebe. Pepe. Já si dám vole čakťák. Jsem nechal minus, kámo, do bílých. Má do bílých, kámo. Ho zabiješ, ne? Nok, kámo, nok. Jeden nok, kámo, jeden nok. GG, jsem dead, kámo, GG. Dead. Mám mamutku zlatou. Pojď zadat. Poslední kluci. Jo. Let's go, kluci. Let's go. Já jsem měl samé zlaté zbraně, já jsem měl mamutku, auga, kámo, pistolku. Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.